Puppet Production uvádí animovaný seriál Calimero. Calimero pere prádlo. Je toho špinavého prádla na mě moc. Musím to i vyžehlit a oni to hned zítra začnou zase špinit. Muži byli stvořeni, aby dávali práci ubohým. Maminko! Vysvětli mi, proč sedíš uprostřed schodiště. Myslíš si, že jsi kobereček? Že jsi nic neudělala. Měl by si raději jít hrát ven s klukama, než tady dřepět. Ano, půjdu ven. Vlastně by to bylo až příliš snadné dělat hlouposti a potom si jít klidně hrát. Nejdřív sebereš to prádlo a dáš ho do pračky. Aspoň budeš užitečný. Pospěš si. Jejda. Horší než ve škole. Nejde to. Pomoc! Co se tu děje, Calimero? Myslíš, že pračka je nějaký bazén? Pořád vymýšlíš hlouposti. Vylez ven. Fuj, bliny. Proboha. Cítím, že jsem ztratil kalhotky. Já už vím, přidala jsem k běžnému prášku dávku bělaminu, ten za všechno může. Bělamin, co to jako je, maminko? To je chemická látka, která vybělí prádlo. Normálně je to naprosto neškodné. Chemická látka, která vybělí prádlo a i křidílka kuřátek. Podle toho, co mě naučila moje maminka, to ale není k bělení křidílek. Podívej se na mě, asi ti neříkala úplnou pravdu, že ne? To uznávám. Co teď ale budeme dělat? Máma najde řešení. Chci vědět, co je tohleto za obchod, když v něm prodáváte taková svinstva. Koupila jsem si toto, protože to bylo ve slevě, ale zjistila jsem, že je to nějaký prudký jed. Máte pravdu, tenhle balíček pochází z mého obchodu, ale mohu vás ujistit, že je naprosto neškodný. No tak se podívejte na to ubohé dítě. Má snad svou pravou barvu? Vůbec ne. Takže jste mi prodal nějaký jed. Ne, je to obyčejný bělamin a žádní další zákazníci si nestěžovali. No možná už to nebyl nejnovější. Neunavujte se s vylhanýma výmluvama. Stejně prodáváte jenom brak, jste pěkný zloděj a já o tom povím všem dámám v této čtvrti. Když si představím, že k vám musím chodit, protože jsem chudá a vy máte zboží levnější než ostatní, kdyby byla spravedlnost, jste ve vězení. Váš klouček je takhle roztomilý. Dodává mu to na osobnosti a na výjimečnosti. Ano, a k čemu je to dobré? Každý den neuvidíme kuře na půl bílé a na půl černé. Může to pro vás být výhodné. Pro koho, vy starý šejdíři? No pro vás, milá paní. Váš syn je unikát jako třeba Mozart. Když bude mít pořádné impresário, mohl by udělat kariéru u cirkusu. U cirkusu? A proč ne v televizi, když už jsme u toho vy kate dětí? Dělal jsem si legraci, milá paní, jenom legraci. Ven, vy zloději! Ven, nebo vás rozšlapu! Nenaléhám, když nesouhlasíte. Lháři, zloději, podvodníku, šejdíři! Ani nebudu moct jít ven. Kamarádi by se mi smáli, kdyby mě takhle viděli. Ty jsi ty, Calimero. To nejsem já. A proč jsi dneska vlezl do skořápky?
Jen tak, aby se něco dělo, pro zábavu. Vymýšlíš si. Spíš si myslím, že tam něco dobrého jíš. Dej mi ochutnat. Nic ti ochutnat nedám, protože nic nemám. Tak mi vysvětli, proč se přede mnou schováváš. To není zrovna logické. A já to chci vědět a hned. Podívej se na mě, Kalimero. Jíš bonbony a já chci taky. Co se to děje? Ty, takový chytrák, bys na to měl přijít sám. Kalimero tady tajně jí nějaké dobroty a nechce, abychom ho viděli. Myslíš, že by si s námi takhle zahrával? Kalimero, řekni nám, co baštíš a rozděl se starými kamarády. Vsadím se, že je to mléčná čokoláda. Vylezeš po dobrém nebo po zlém? Lepší bude, když se přiznáš. My 4 jsme silnější než ty. Kam vám nechte mě, už mě Stůj rychle, zdrhá! Počkej na nás! Počkej! No Když tohle bych takovou rychlostí musí mít něco hrozně dobrého. Opravdu nevím, proč bychom si to měli nechat líbit. Vždycky, když mám karamelky, dám samozřejmě i Kalimerovi. Má teda pěkně krátkou paměť. Je, pozor! Běhám rychleji než ty a nakonec tě chytím. Stejně nám budeš muset říct pravdu. Zeď přeskočit nedokážu. Podívejme, teď už nám neunikneš, Kalimero. Už jsem vám řekl 100krát, že nic Meti, nemám. Kalimero. Kalimero! Tak už jste spokojení? Co se ti stalo? Jsi nemocný, Kalimero? Ne, myslím, že ne. Z čeho to pak teda máš, chudáku? Nastůjte tady a nekoukejte na mě, hlupáci. Nejsem žádné exotické zvířátko, rozumíte? Dejte mi pokoj, nebo budu brečet. Všechny vás nenávidím, i tebe, Priscilo. Kdo si to dovoluje takhle vyvádět pod mými okny? Ani v neděli nemá člověk trochu klidu. Co se to tu vlastně děje? Ten vypadá jako náš ředitel. To je pravda. Využijeme toho a zeptáme se ho, co máme dělat. Takový zvláštní případ jsem ještě neviděl. Tvrdíte tedy, že je napůl bílý, protože spadl do pračky? To nám sám řekl. Doktor v nemocnici mi řekl, že to bude nervového původu, tak jsem si šel stěžovat do obchodu a Horác mě poslal do háje. Nevím, co dělat. Ubohé malé kuřátko, Kalimero. To je nápad jít nakupovat k Horácovi, vždyť je to největší zloděj ve vesnici. To máš pravdu, prodává jenom nekvalitní zboží. Já tam ani nepáchnu. Pane řediteli, vy jste tak vzdělaný, dokážete mi pomoct? Já nechci zůstat celý život černobílý. Chápu, že to musí být velmi nepříjemné, ale nikdy jsem ještě podobný případ neřešil. Ach jo, můj život je v troskách. Pane řediteli, to jsem já. To vypadá na Betty, co je jí? Vypadáte rozlobeně, moje drahá Betty. Prosím vás, jenom vy mě můžete zachránit, pane řediteli. Rád, ale vysvětlete, co se stalo. Chtěla jsem si obarvit vlasy, některé totiž šednou a k mému věku se to nehodí. Ve starém hrnci se vaří ta nejlepší jídla. Já vím, ale pro ženu jako jsem já šedivě ty jako umírat. A u toho zloděje jsem koupila tu ďábelskou barvu, která zničila mou krásu. Co přesně vám ta barva způsobila? Mé vlasy jsou černější než uhlí a všechny mé přítelkyně se teď na mě dívají jako na exotické zvíře. Dělají si ze mě legraci a říkají mi, že jsem nemocná, a to jenom kvůli tomu zloději, který zničil moje mládí. Horáci, prodal jsi něco, co asi bylo nejen staré, ale také škodlivé. Budeš teď muset napravit škody, které si způsobil. Jsem poctivý obchodník a pro tu dámu udělám cokoliv. Já jsem nic. Já žádám nápravu škody, jsem mladý na to, abych byl černobílý. Jinak vám ten obchod zdemolujeme. Všech 6? Je to jednoduché, Horáci. Betty si připadá moc tmavá a Kalimero zase příliš bílý. Musíme najít nějaké řešení. Mám ve svém krámku různé prostředky, budu pracovat celou noc, abych mohl vrátit slečně Betty a mladému Kalimerovi barvu, jakou si pro své chlupy přejí. Chci říct srst, teda ne, peří. Dobře, ale ať je to rychle, jestli nechceš, abych zavolal policii. Chtěla bych trochu zesvětlit, bude to možné. Není nic snažšího. A s Kalimerem to zařídíte? U něj to není otázka šampónu, ale prášku na praní. Víte, v matematice se často 2 záporná znamenka změní na kladná. Musíme postupovat tímto směrem. Cokoliv chcete, hlavně ať už nevypadám jako uhel. A já už bych zase rád neměl zadeček jako křídu. A Kalimero, buď potichu, když právě přemýšlím. Je to neuvěřitelně komplikovaný problém. Mohl bych mlátit hlavou do zdi.
Už jsem na to přišel, je to praktické, vyřeší to současně oba případy. Heuréka! Znovu se to srovná skvěle. Hlavně prosím něco udělejte s Kalimérem, ano? Dobře, mě poslouchejte. Když si Betty dá na vlasy ten prostředek, co vybělil Kalimera, její vlasy zesvětlají. A když Kalimero použije tu Bettinu barvu, bude zase černý. Teda... Je to přesně jako s vejcem Krištofa Kolumba, stačí přemýšlet. Pro příště ty, Kalimero, bys už neměl lézt do pračky, jinak se ti to může přihodit znova. A Betty si musí dávat pozor, aby nepoužívala jen tak nějakou barvu. Horác teď dá Kalimerovi Bettinu barvu a jí zase to jeho bělidlo. No, mně se to zdá naprosto jasné. Jupi, budu zase moc jít ven, aniž bych se cítil jako Doufám, nahý. že teď už jsou všichni spokojení. Ano, jsme, ano. Vidíte, konečně je ze mě normální kuře. Vypadá to jako pohádka, ale je to tak. Zázraky se však nedějí každý den. Radím vám, buďte opatrní. Ty jeden podvodníku! Pomoc! Pomoc! Zloději, podívej se na mě. Umyla jsem si vlasy tím bělamínem a tady je výsledek. Jsem bílá jako křída, ale tentokrát vezmu spravedlnost do svých rukou. Nerozčilujte se, vím jak na to. Myslím, že mám, co potřebujete. Vyzkoušejte, tento nový výrobek, není drahý a je vyroben speciálně pro mladé ženy, kterým omylem zbělaly vlasy. Cože? To si mám koupit další šampon? Chci tvůj skamp! Děláte chybu. Zloději, lháři! Na někoho, kdo nemívá štěstí, jsem se z toho dostal ještě dobře. To jsem ale rád. Českou verzi vyrobilo AV Studio Praha.